to je divný, víš. Jo, no, no. To pak tebe vidím časný, víš. Tak se může být ze scény, jo? Kam chcete přijít? Tak kam pojede? Ahoj. Tam jak jsem byl v lodě, jak jste jich nechytli. Oni tam plakují jeden záběr kapra a to se ukrhnul a bylo to. Hele, tak jdeme, jo. Čau, taky. Ne. Jenom malá. Tando, kde je to vařič? U malé. No. Já teď mi tady nechne. Když budeš potom to, na konci náhodou, Tady se neptám na plno letos. Tak další. Takže můžeme jít někam si sednout. Kam chcete? Tady dostaneš párek limonádu. Ty červy. Ne, já musím posypat. Pozor, budu linku. To nevadí, ale to máme hokej. Co? Jednala jsem kafíčko i Martinkovi vrahy. To si dělala dobře. Ty Tonda. No. Miro. Parťa. No. Česar. No, podej tam. Tady máš ještě lísteček na pár, jo?
Na jeden, průh chytání. Plávec, cokoliv, na těžko, jeden průh jenom. Máme ještě Tatra. Jo? Jdu ustavu, jdem pak. A lístek na párek a na limonádu. Jo, děkuji. To bude nejmladší cipíře? Dej ty cigára pryč. To je hrozný. To je vždycky záhoj, bys neměla, že jo? Tak vy všichni budete kouřit, já ne? A, tady to máš, jo? Ne. Rovný kilo to stálo, jo? Jo? Dobrý, dobrý. Dobrý. Jo, vzal jsem ti jedny a to šlo. Jo? Jo, já jsem si tam dostal. Dej to dětem na vínu. No tak si mi měl zavolat. Jo, díky, ale. Takže sedíme na devítce, jo? Ne. Ne. Teď se losuje, vyber si místo. Vyber si, kde chceš. Už máte kruh. Ne? Tady je ta cena. Miro. Miro. Miro.
Ano, že? Pavel má. Pavle, odstřel to. Jo? Odstřel to. Jo? Odstřel ty, co byly tady? Prosím, odstřel ty, co byly tady, ty bouchačky? Ne, to mám já. Běž na hodně, už to je. Co je to? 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 Co je to
Závody a pane, co by mi dělal, tak já bych to ani tak závody.
popotáno trošku. Co? Dobrý, dobrý. Pojdu. Deniso, jo, to si udělal. Počkej, není to zaháklý? Ne. Požraný. Tak tam jde, tak přijde i červa, jo? Vlastně, že to máš nějak... Nebo stáhnem trochu v loupku. Dobrý. Ne. Já rád ty ryby. Ale ne, ryby nemají hlad, ne ty. Firmula jsem. No, to přesně taky zase. Takže mohla bo napravo. A tady bička tam je, ale... No, ale už mi to chtěla. Už mi to ale můžu zkusat na tady straně. Thank you.
jsem ještě podněl celé, které ukážu. Asi dáš tu smyčku, to a potom to překážu. Jo? No, jakoby... Tak, Vojta, smyčku, jo, aha. Ale nestekáš tam, ne, ty děláš to. Já, tak jo. Vojtej vlasy, skartovat Vojtej vlasy, jo? Dáš z toho takhle kruh. A teď to překážu líknout. Na vínko hezky, tak, na to číko. To je tak dobře, tak si, počkej, to musíme, máme to asi, na víně. No, počkej, dáme tam to. Tady červička. Pěkně. Už takový malý háčky, na to nejsem zvyklý. Na to nemám ruce. Třeba musím si pánovat. A to bude dobře seklý. Na stranu dáme, polož to tam, do trávy. Polož to na zem. Tak si ho vem do ruky. Takže číslo. Je, počkej, já jsem sto. Jakých sto? Číslo. Musím pojít, já si ho nepomenu. No máš vehlová, jo? Dominiko, co to je? No neboj se ho, ven ho a musíš ho pustit. Tamhle běž v vodě a nespadni tam. Pozor na ty pruty, jo?
Můžete si říct. A my na to mohli koukat po desátý. To není ten samý.
Tady to sundají, to prostě děstí. Jak to ti prasko? Dobrý, jako jí trníci dám. To jí máš rád, říkaj. To musí hodně se ještě hudat. No. Já ti říkám, že toho kudla nesložíš. Ten kulomet, ne? Stává se masce. To by se taky líbilo asi dětem. Vím, že ten to ještě naslíňoval. No. Když to skládal. Takhle. No ty vole, krahulíkové jsem vyseděl. Podle obrázku tohle vypadá těžké. Krahulíkové, jo. Tak jde mi volnek na tom. Já nevím, tam jste jako děti. Tak kde je ta krahulice? Spí? Ježiši Maria, vypni to, nebo ti praskne čočka. Jo, tak ty malý na půjdu na ukážku. Čau, Lucio. Čau. Já bych říct, že to děsí, že Srejda Bobeš. Srejda Bobeš ti dá prů. A to ještě tam. Tady je Míra, za mnou. Čau. Srejda Bobeš je vy čau, dejme dnu. Víš fotit? Ne. Čau. Horší než tetka nebude. Třebu jak... Tady půjdím do balónu, aby tohle poslal na mě. Strejdo, nechci ti říct pokrůj. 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 Já nevím. Musím bát být tady cigareta. Hele, nedo. Můžeš podat hezky, nebo už je nic jiného. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Čau, nuky ne. Hej? Až dotočíš, půjdeš sem. Ať ti neuteče. Nech mi to Já to povolám, co je jim.
My máme koukače. A běží. Koukače. Tápne. A už jde. Pojďte po mince, to je právě. Jo. Ježiš, ty jsi hysterka. No, Lucíku? Když toho tak Spenda je tady, tak si vždycky na něj hupnu. Okej, okay, okej, okay, díky. Lucíko, čau. Lidi do Hontesu pojej, tady neprší, ani přes nebude. Hele, já bych chtěl, víš, že si povolce imitace, aby si ten pojď mou dá za sebe. No, tak přijeď, jedno je, jestli budeš říkat, nebo to přijeď, to budeš zaplacený, tak přijeď. Ty zase to vzal, bude celý mi to sežral zase. Ej, ti to říkám, ne? No ne, tak jedině na autobus a pohybne. Jedna. Chci ho. Tak já na autobus, tak to nejdi to. Jo, ať to až doma neposlouchá. Já si myslím, že to, že už vyrazíš ráno, to je na půl osmičky. A další. Ještě o trošku menší hloubku. No, ale tak jako, já myslím, že tak já nedomluvila. Nejbych nechal dělat vojitě, nechal nechal to utáhat. A nejprve jsem zase, a normálně to přišla toho, že nechci na to, že mám zase tady, a ty prutem. A nebo, co? No, ale nebo bych musel dát, zase, nechci tam, že to na sklo. Tam čo? Ako? Francie, já teda dám si. Jsem jel, ale jako, tu jsem si sjel jenom jednou, jinak. Pro nás je to drahý, jakože to je dopravu. Takže my to spíše zvíme podél moře, a jako tam se to zdá, je to taky krásně, tam mají ty rychlosti. Ne. Takhle asi z Německa, zase autopilota, dodržuje si rychlost, všechno, není problém. Tady to nejde.
moment. Vole, tak a zase to nejsme my. Chceš to podržet? No na prvě. Chceš ti to vyhnout ten vlastně. No to bys tam vlastně. Pekárna. Struma. Co se Míšo s tebou děje? No ty děje, on má ten pátýho nebo šestýho toho, ty nemáš nic. To na to nedává pozor, protože na to zabere, tak mi nedává pozor. Takže to pojď sem. Já nemůžu, myslím, že ho chybám. Thank you.
A Koryš říká, když jsi si nápad. Já si ho dám ještě jednou, no. Potom se dostaneme, protože mi to taky je. Že jo, vy? Myslím, že to je papírek, to je fůj. No. Hele, ty máš špinovou ručičku. Je tam klub? Jo, je tam klub? Ano. No. Goťák je tady. Goťák. Ano. To je. 10 hodin, takže to je. Tak, všichni magnet. Magnet, ještě ten denní spolupat. A nebo jestli no. Ty máš na to štěstí dneska.
ty jsi z nás, kamarádi. A to jsou různý prostě. Ale koukej. Bude tam jeden. Já vydeš. Hele, hele. Ryba. Řekni ryba. Hele, ryba. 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 Tam rybu? Ryba, ano. Ryba. Počkám, půjdu mu to sám. Stoupni si. Hele, koukej ryba. Podívej se na rybičku, je tam rybička a já. Ryba, ty nevidíš. Hele, tam má pan rybu. No. Ryba, ryba. Kolik ryb mají? Přespade. Tohle to mi tenka udělal. Tak a pojdeme pro ty věci. Ryba, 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 ryba. Ryba, ryba, ano. Ryba, ano. Vy si pohodí. Jáš malá? Chceš udělat rybičce malá? Tak jo. Chceš udělat malá? Jo. Zamrzkávej. Co? Ryba, ryba. Znáš malá? Malá. Ne? Bojíš, víc? Je tam ryba. Chceš malá? No to... Ne. Můžeš prej ne. Prej bojí. Hele, a koukej ryba udělá. Hop. Koukej dělá do vody. Hop. Ne, to ne. Není, počkej. Hele, a udělá. Hop. A udělí papá ryba. Papá ryba. A jo, pryč. Jo. To tady složitých stolů. Počkej, než se musím dělat pikniky, tak to máš složený za minutu. Když se musím, to jsou pikniků, se musím napikovat. Ty to jsou, tady se dělou. Tak je zkušená, prostě na dvůry. Ty na válu. Já už mám přijde, mám. Ondra Hájek, celková 195, největší 41, Dominik Heller. Jo, pojedeme domů, jdeme se. Jo, celková 20,5, největší 20,5. A Lucie Kraholíková, celková 68. Máš dědu? No, 68 největší, 38,5. Je děda. Tak to nám je potřeba. Já jsem se tu jen zastavila.
Svoboda, ten má 27 snad, to je celkový ho. Já tě tady nebudu odnáhat. 27 číslo Svoboda. 27 číslo. To není tvoje, ale. To je 28, no. 232 celková a 40 největší. Vlasovík už tam měl, uteče. To už jsme tu, kdo máš dvakrát uteče, jo? Je to jiný zase butač. To je ještě jeden butač tam, ten má 43 asi. Tomáš, ten má 36 a Petr. No, ten má 22. Mají to uvráceně, no. To jsem už uvrátkal, doufám, že to bude. To jsem mluvil, jasně. A to je všechno uvrátky, ten dále, koho to máme. Buď si děkuju. Nebo 42 Šimečíková. Jo. Šimečíková má 44 nebo 45 holka. To 45 má napsal, tak bude mít 44 nebo 45. No, 162, největší 38. Tak, Soukolová, to by 19 nebo 20, to bylo něco takového. Soukolová, ano. Jo, to jsou ty dvě, to má 34, 19, 14. Pojď si zkusit ty soutěže, jestli prší málo. Jsem na chvilku. Někdo je dobré. No, tak to přijde to druhé. Ale už to tam bude. To se prší na to, že je. Tak. To je nějaká 17, pospíšil, nebo 16. 237, největší. 37. Tomová, něco takovýho. 41 nebo 40. Tomová B. Barbora. No. To má 34, největší 18. Ta druhá Tomová hned, teda Ačko, asi Alena nebo něco takovýho. To má 97, to je hned vedle ní bude. To hned vedle ní 41. On to rozhází jen po stole. No a pak ještě Tumová A, to má... No, tak to bude, tak to... Jo, to má 97, celku má 44, ale kecá, 97 největší 44. Tak, trojku, bude mít Švehlová, Dominika 99, největší 45. Je to Roman. A 42 nebo trojku má Sitková, Katarína. No, 506, největší 35. 37 má Král, Matyáš, 111, největší 39. Tady jsou, tady jsem dostal krmítka od ta krmáčka. Jednu nechám na příště. Ne, dej to sem všechno a to si nebude. Thank you.
Ještě něco je, viď? Já nevím, já jsem právě nekoukal. Já nevím. Kristýno, než tam ten balón. Pouchne. Tohle je docela... Já jsem zemlý. Já bych chtěl... Tohle. Ale tohle je vážně obr. Tohle to je bojler. Tohle to je na slunce. Co? Tohle to já chci na slunce, tohle to je bojler. Ne, no, tak už je na něco přišla. Tohle... Vešla. Ještě dál, hele, do postolu, šup. Ale nevím, že jsme dostali do nějakého sponzora. A kde? Co Nevím kam s ním. Dáme na to, tady hory na to. Ale víš co, aby potřeba ty poháry nikam dát. Taky dej, pokud přistavu, vybude nějaký výliš, ale bude poháry dáme sem, tak ne. Já mám tam toho balíku. Poháry, která dva, kafe, plavky sem, poháry za to. Co si vzeme, no. Tady jsou tady jsou jedny, jenom jedny, musí tam být ještě dvoje. Vidličky dám takhle, hele. Co nic neroz? Už je hotovo. Panáčku, pojď. Je tam děda, ale...
No, vydrž, už to bude. Už to bude. Není kámo. Hele, ale přiklop to, přiklop ještě. Vem je, no. Počkej, počkej. Jo. Já mám kapra. Já mám kapra. 38 a dohoda, že ho máme nějaký 20. 32. A teď to je jako to, co na zemi je. To je to jsou tam ikivy. Jo. Jo. Tričko už je. Můžeš jenom jednou tam ne. To ještě radši okouknout jednou. Tam do popoženo tam. A mě moc věcí, já vím, že jsou Vím, tak spálíme cigaretu a víme. Nevíte náhodně, odkud byly ty klobásy? To jsou úplně výborný, pán se ptá jenom, jako, že by si takhle pozitře nechtěl být na dohu, jestli od koho to je. To bylo od Milana. Hani, odkud jsou ty klobásy? Přes Milana. Dobrá, vypomíne, dobrá, vypomíšte. Prosím tě, já budu dávat medaile, Pavel bude dávat diplomy, Bobeš bude dávat poháry. A někdo bude korigovat to, co si mají vzít. No to já tam budu z kraje, já se to tam toho nějak ošéfnu. Tu budu dávat já, a vyber si. Větší už má jenom uholíš od naproti. Jedině tak, jo. Uholíš od naproti, jasný, jo.